Tak brána k Denimu se otvírá. My dneska jedeme do Oxnardu, protože jdeme zkontrolovat další okres, který je hned vedle LA, jestli je tam všechno otevřeno, nebo jak si tam zkrátka lidé žijí. Za posledních pár videí jste mohli vidět rozdíly mezi jednotlivými okresy, protože jsme už byli v Riverside County, v Orange County, bydlíme v LA County, no a dneska pojedeme do Ventura County. Já jsem teďka ještě dol k Denimu, předtím než zapneme stream, tak natočíme tady tour jeho budovy na jeho Patreon, takže kdo tam jste, tak to taky budete moc vidět. Každopádně, pokud následujete na Twitchi, tak můžete celý náš dnešní den sledovat live. Jako to je vždycky leg workout jako blázen. Co je funem, bráku? No, akorát jsem stál. Dvere, hej. U Dennyho tady pořád borci driftují, jak bude, už je to vidět tady na té křižovatce, že je celkem zgumovaná. A tady borec má Priusa. Měl Prius. Denny říkal, že ráno se probudil, byl rozjebaný Prius dojebaný, tak asi to týkovi ujelo trošku při tom driftu a asi se mu to u toho Priusa, ten má to teďka do toho vytripovaný. Ano. A lebo, jako si viděli v mojom apartmáně, ty vysoké stropy a vidíte prostě všetky trubky a klímu, to je prostě design a industriální styl designu, který vlastně tato budova vydizajnovaná, tyto dvě poschodě, na kterých se my nacházíme, tu originálně nebudy, tyto jsou přistavené, takže originálně tato budova mala na 4 poschodě. Stream jedem, máme tady zatím 136 lidí. 241, tak mi to špatně ukazuje zase klasicky. Dáme tady kafe a frčíme směr Oxnard, je to tak hodinku do Ventura County. Nedávno jsme tam byli kousek od toho, protože jsme byli na to Point Mugu, co už je taky Ventura County. To už je nějakých 20 minut. Přesně. A to je tak 20 minut, takže ještě s tama pojedeme dál na sever. A snad to tam bude pěkný a hlavně snad to tam bude otevřený. Jsme zhruba v polovině cesty a tohle místo asi není třeba moc představovat, protože tady vidíte, jsou tu i páni motorkáři. Kdybyste tady přijeli tak nějak v sobotu v neděli v normálních časech, tak tady byste nezaparkovali motorku nikde, protože by to tady bylo úplně plné. Tady fakt přijdete, tady 100 příznivců Harley Davidson, tady všichni to okupujou, všichni parkovací místa. Byl jsem tady pár na burger si to bude dát. Tady je hned oceán, Denny už to tady kontroluje. Jsme live na streamu. Takhle vypadá náš streamovací setup. Tady se lidi převlíkají. Surfujou, chillujou. Prostě pohoda. Takhle to tady vypadá. Tak jsme v Oxnardu. Tady tahle čtvrť se jmenuje Channel Islands. A jsou tady takové kanály udělané takovým podobným stylem, jak jsme byli v tom Naples, v Long Beach s Ivanou, jak jsme byli na té lodi. Vypadá to fakt jako hodně podobně, když se podíváte tady, tak lidi tady mají posezení venku, jsou tady baráky, mají tady svoji vlastní loď. A každý z těchto domů má na druhé straně takový kanál a je tady úplně absolutní klid. Tady mají ještě výzdobu z Halloweena, tady borec leze akorát do toho bytu. No a my se teďka pojedeme tady projet po tom okolí, ještě vám ukážeme nějaké další tyhle kanály. A už tady vidíme, že tady lidi jezdí trošku v jiných trakách. Myslíš, že by prošel na Slovensku technickou tady s tímhle? Myslím, že ty zástěrky by ti robili problém na zadních kolách. Taky si myslím. Zajímalo by, jaký vodiče na to musíš mít, že či to je do 3,5 tony, alebo už to je jako žbrný kamion. Je to autobus, kamion. Další takové místo tady. Jo. Abyste mě představili, jak to tady vypadá. Je tady úplně absolutní ticho. Tady mají loďky menší, větší. Takhle tady vypadají ty uličky. Tohle je fakt jako VIP oblast, mi to přijde. Na bydlení. Tady dneska máme samé auta, které by prošly technickou kontrolou v Česku i na Slovensku na první dobrou. Myslíš, že to spustí? Dívej. Ještě zaskákej, brácho, s tím trošku. Tak jsme na místě tady na pláži v Oxnardu.
Je to tady boží. Fakt super. Není tady skoro nikdo. Tady máte ty baráky přímo u pláže. Počasí nám přeje asi 20 stupňů, takže OK. Tady Danny už zakufroval u lavičky, protože jdeme spráskat burger, který jsme si koupili. Fakt boží. Byli jsme v restauracích několika, chtěli jsme zjistit, jestli si tam můžeme sednout, tak a bohužel si tady nemůžeme sednout, ale restaurace jsou otevřené pro to, aby jsme se tam jenom objednali a si jen to, kdo chceme, tak jsme si vzali burgery a řekli jsme na tady chatu, protože ještě stále streamujeme, takže si to dáme tady venku na lávce. Tak ukaž, co jsi objednal. Jsi nějaký pomalý hranolky? Z batátu, jo? U nás jsou tě bulgry funebrácké. No to rozbal, aby jsme viděli, jaké to je. OK, jak Jack in the Box. Ne, ale burger v tomhle prostředí... Je to možná já. Bude zaručeně chutná dobře. Ty není cibule, tak je můj. Pěkné to tady bylo, teďka už frčíme zpátky směr LA. Možná ještě práskneme nějaké cookie v 7-11, co tady na to kolega říká. To je velmi pravděpodobné, ano. Že bude desert z 7-11. Protože to sám navrhnul, takže já už se jenom podle toho zařizuju a jenom vyhlížím po cestě, kde bude 7-11. Tak po celém dní jsme zpátky tady v LA, tady v Dannyho magické ulici. Tady teďka akorát jelo LAPD auto. A ghetto bird letí, ne? Policajti tady lítají. Takže tady paní policajti jeli tady do téhle krásné ulice, která má tady celkem dobrou pověst. Tady chop shop, který má tak 300 kol. Takže pokud potřebujete nebo si chcete zadriftovat, tak tady taky můžete. Tady je to hodně, hodně časté driftování. Teď vám ještě ukážu, Denis vám vypráví s chatem, ale ještě na streamu, že ještě streamujeme, že jsou tak 4 hodiny. Teď vám ukážu toto auto, jak tady ráno u toho byli. Zjišťovat, co se stalo, tak frajera někdo takhle napálil zezadu, buď jak tady někdo driftoval a takhle napálil. Je to tady tak nějak vyvrácené celé, takže něco se tady určitě stalo, no. Protože tady v těchto končinách se vždycky v noci dějou věci. Takže tohle bylo všechno. Zdravíme tady šaštinského démona. Je zahleděný do mobilu, takže nás vůbec neslyší. Dělá influenciu. Ale tak doufám, že se vám líbil tenhle menší vlog. My jsme chtěli hlavně lidem na Twitchi ukázat, jestli je třeba nějaký rozdíl mezi LA County a mezi Ventura County. Ten rozdíl není zase tak velký prostě, než mezi LA a třeba OC. Pokud jste sledovali celý tenhle den na Twitchi, tak jste viděli, co všechno se stalo. Musíte vidět skankacího lowridera a tak. A budeme rádi, když se na nás budete dívat i dál, když budete sledovat Twitch. A zase někdy příště. Mějte se. Ciao.